Dneska už končíme. Je státní smutek, víš? To je naše princezna Karolínka. Je mi je líto. Tobě taky, viď? Vaše výsosti, musím říct, že i v ty černý vypadáte, jste úplně k nakousnutí. Hlupáku jeden, přeskočilo ti nebo co? Pardon, já nechtěl, Já řeknu vám, pánové, ta roládička celkem ujde. Depak, tady vařit neumí, to vám povídám. No a jinak, drak s jednou hlavou, dobrá. Se dvěma, no budíš. Ale se třemi, to je nevkusné. Barbarská země. Moje řeč. Zanedbávali prevenci a výchovu. Kolem nás také kroužilo pár tady těch draků, ale v posledních 30 letech se nám vždycky podařilo jim to rozmluvit. No jistě. Většinou stačí předhodit pár set poddaných a drak se s tím spokojí. Nemám pravdu? Hlavně, když nejde o peníze. Ale mezi námi to drakům většinou nejde. Samozřejmě, vždycky se dá udělat něco, když je dobrá vůle na obou stranách. On to drak většinou nemyslí tak zlé. Každý potřebuje být z něčeho živ. Složil jsem o tom píseň. Není špatná, řekl bych. Dokonce bych řekl, že je velmi dobrá. Nechcete si ji poslechnout? Vaše veličenstva, co se tady motáš? Vaše veličenstva, nechcete si přece jenom něco zakousnout? Zakousnout? Já jsem myslel pojíst. No. Hej ty, pojď sem s tou bábovkou. Asi, señori. Sami jste bábovky. A ten drak, kterého tak báječně všichni přemluvili, ten je teď u nás. Draka nesmíš přemlouvat. S drakem se musí bojovat, jako náš král, když byl ještě mladý. Vyhrál, ale přitom přišel o levou ruku. No tak, kuchaři! Pospěš si! Tak co je s tou bábovkou? Tak bude to! Kuchaři, kde to vázne? No. Sí, už jsem tady, pánové. Už se to nese, no tak. Kuchaři. Tak. První, prosím. Ani jeden se nenašel. To za mých mladých časů to bylo jinak. Leckdo přišel o život, ale přece takový zbabilci jsme nebyli. Kdybych neměl tohleto, nikoho bych se neprosil a s drakem bych si to vyřídl sám.
spabilci. Přitlač trochu, neboj se, no. Dračí dech. A je to tady. Zase někdy viděl. Za příjemnějších okolností, pokud možno. Když se to vezme kolem a kolem, tak to zas tak úplně nepříjemné nebylo. Složil jsem o tom píseň, nechcete si ji poslechnout? Teď? Zmlázil jste se? Už bychom měli vyrazit. Šťastnou cestu! Šťastnou cestu! Dnes dvořáci. Počkejte! Kam jedete? To přece nemůžete! Co drak? Co bude s princeznou? Nemůžete přece jen tak odjet! Vítku, kam zase běžíš? Vítku!
noci. Počkej, buď trochu trpělivá, já ještě nevím. Uvidíme. Hrdová, ať se ten drak rychle schová. No, neděkuj, neděkuj, viděla jsem, že jsi statečný, tak jsem ti trochu pomohla, ale nebude to jen tak. To vy? Vy jste mi pomohla. A kdo vlastně? Kocourková Margareta. Pozdrav pánu. Těší mě. A děkuju. Moc krát vám děkuju. Haló? Kde jste kdo? Nenechávejte mě tady. Počkej, nic takového. Princezna je zachráněná, o tu se bát nemusíš. Pod jednou podmínkou. Musíš mi slíbit, že o tom, co se tu dnes stalo, neřekneš nikdy nikomu ani slovo, pokud ti jde jenom o ní a ne jenom o sebe. Ale já... Copak? Panáček by snad chtěl být králem? Ale dobré skutky se snad nekonají jen s výhledem na odměnu. Nebo ano? Ne, to ne. Ale já jí miluji. Já vím. No ale co ona? Jak můžeš vědět, že tě má taky ráda? Podívej se, jestli ji opravdu miluješ. Uděláš, co jsem ti řekla. Když ne, nebo kdyby se svůj slib porušil, dráčik se okamžitě změní znova v draka zabijáka. Na to já, chlapče, nemám vliv a princezně už nebude pomoci. Tak co? Slibuješ? Slibuju. To je rozumná řeč. A teď si rychle seber draka a zmiz. Máš pravdu, Hermíno, jako vždycky. Kdyby s tebou někdy bylo opravdu, ale opravdu zlé, hoď ji někam... No dobře. Polož Hermínku opatrně na zem. Ona už si ke mně cestu najde a ty mě pak čekej toho samého dne o půlnoci tady na tom místě. Jenom abys věděl, že se mnou je taky rozumná řeč. Děkuju.
jak jsem si to zasloužil. Proč mi pomáháte? No to máš tak. Kdybys nic neudělal, ani já bych nic neudělala. A teď už běž. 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 Haló? Tak je tu někdo? Kde jsi můj statečný zachránče? Nenechávej mě tady, prosím! Krucina, fagot, kde jsou? Člověk se jen tak trošku zasní pod jabloní a ti darebáci dočista zmizí. Viděl jsi to někdy, Krasohlave? Taková čelátka neschopná. Klidně by nás nechali na pospas nějaké divoké zvěři, ne? Ale ještě něčemu horšímu. Princezno! Když princezna, tak drak. A když drak, tak ne my, Krasohlave, ne my. Zachránče? Tak se mi konečně ukáž, nenech se, prosím. No tak se ukáž ty, hrdino. Pomoc! Pomoc! Děkuji vám, vy jste tak stateční. Děkuji vám. No tak, snadné to nebylo, ale ze srdce rád jsem to pro vás udělal. Kde je? Kdo? Ten drak přece. Drak? No, že ho tu nikde nevidím. Ach tak, drak. No jistě drak. Kde by byl? Propadl se do země. Jakmile jsem mu setnul poslední hlavu, propadl se do země. To je škoda. Chtěla jsem se na něj podívat. No co, hlavně, že je po něm. Vy mi snad nevěříte, nebo co? Ale ano, jistě. Jenom ulítl mi kapesníček, takový bílý. Neviděl jste ho někde? No dovolte. To se ví, že jsem ho neviděl. Já měl úplně jiné starosti, než hledat nějaký šnup tychl. To snad chápete. Nezlobte se, prosím, samozřejmě, že to chápu. Já jenom jsem ho měla moc ráda. Dostala jsem ho od tatínka. Tatínek. Maminka. Pojďte, nesmíme nechat zbytečně trpět. Jistě, pospěšme. Můj komoň. Jmenuje se Krasohlav. Prosím. Nemá to tam vzadu nějaké stupátko? Když dovolíte, výsosti, cítím, že bych o celé té události mohl složit úplně novou píseň. Ráda si ji pak poslechnu, ale napřed mi, prosím vás, vypravujte, jak to všechno bylo. No, pěkně, podrobně a po pořádku. Jak veliký byl dnešního rána náš žal, tak veliká je v tuto chvíli naše radost. Z celého srdce děkujeme princi Vladimírovi, statečnému zachránci naší dcery. Rádi mu ji, tak jak jsme slíbili, dáme za ženu. Sláva princi Vladimírovi! To jsou věci. Kdo by to byl do něj řekl, co? Já teda ne. Ty jo?
Teda ne. To přece všechno bylo! A kdo myslíte, že to nakonec celé všechno vyřešil? No? No kdo asi? No přece já. Asi. Princezno, pojďte honem. Něco vám ukážu. Nech nás o samotě. Půjčíme si na chvíli ty tvoje panáky. Slyšíš, ty hňupe jeden? Vypadni! No, princeznu tu ne. Nemusel jste na něj být tak hrubý. Ale prosím vás, teď vám konečně ukážu, jak to bylo s tím drakem doopravdy. Abyste z toho něco měla. Alespoň dodatečně. Princ Vladimír na komoni, skvělý letos jako loni, udělal to jenom pro ní. Bravo, princi, bravo! Umělec, velký umělec, poeta! Princezno? Princezno? Přitláč! Odeš si tu pomínku. Menší, ty pláč, menší! Pocem. Já jsem říkal přisolit, ne přesolit, ty nemalo jedno. Volej tam líko. Pláčka pokazí třikrát za sebou a není to dračím dechem. No, tak to musí být nedostatkem personálu. Jsou pořád nějaký oslavy. Od. Ohlášková, zásnubní a nevím jaká ještě. Člověk, aby se tady ulítal. Dojdi, prosím. Neviděl jsi princetu Karolínu? Bohužel ne, jsem s tím. Chtěl jsem jí přečíst svou novou poému o tom, jak jsem přemohl draka. Ona se přede mnou snad schovává, nebo co? Á, novou poému říkáte? No to se ani nedivím. Co? Říkám, že to se jí tedy diví. No já taky. My. Krásně, rukama mi do toho chmata! Madonna mia! Dej to sem. Zďaleka, že mě přijel princ Vladimír, bych byl radši plevně a zajistil věčný mír! Krásný byl a statečný, princezny jsou nevděčné! Kdyby nás tak slyšel, princezny. Já ti nevím, papi. Mně se do té svatby nějak nechce. To by se líbí. Mně? Co to je za otázku? Výsosti. Teď on vás vlastně zachránil. Nakonec. Přece jenom statečný byl. Že máš pravdu. No. Jenže, tak se na něj podívej, teď on je takovej. Já si tak. Tady jste, tak přece. Ty zauzlovaná španěta. Ty dutej makarone, ty přičmoudlej kastrole, takže ty jsi měl hlad. To není pravda, já jsem vůbec nevěděl, že...
On nic nevěděl, to je pravda. To jistě. Stráže! Stráže! Chopte se ho! A 10 ran holí! Moment! Já jsem přičnoudli! Dědeček sice byl jítel, ale to přece neznamenal, že já! Počkejte, nechte mě pět, to je nedorozumění, to... Nože, pojďme. Chtěl bych vám přečíst svou novou poému Hrdiný drakovice. Občas mám dojem, že vám chybí trocha té opravdové kultury. Zachvěla se celá země. Drak už dupe, funí temně. Princezna se strachy chvěje, co pak se to tady děje? Statečný princ na komoni, jede se být jenom pro ni. Statečný princ na koni, jede se být jen pro ni. Vyšel jsem do lesů, znaven cestou. Úžasné. Když tu nám... Já ti říkám, že je mi líto vzít si takovýho. A neříkám to, protože mě nechal seřezat. To vem čert. Ale Karolina už ho taky moc nechce. Aspoň se mi zdá. A ani se jí nedivím. Tak proč nic neříkáš? A co mám říkat? Mně to tak nepřipadá. Já myslím, že je docela šťastná a spokojená. A hlavně, že je živá. Ať je ráda. Mohlo to dopadnout dobře. Odletěl jsem asi tak 20 metrů. To je tak smutný. A proč mi to vůbec povídáš? Proč? Myslel jsem, že se ti líbí, že jí máš rád. Drak nečekal a zaútočil. A já mu zabodnul meč přímo do týlu. Přímo do týlu. Hej ty, podej mi princeznu. No, nevím. Princeznu zachránil jsem. I kdyby. Co mám asi dělat? Požádat krále a bída radši mě? No to jsem zrovna nemyslel. Ale ty mu pomáháš. Princ Vladimír na komoni, jede se být jenom pro ní. Maria, ten blb zase něco sepsal. Toho mám dost. Tak já ti něco řeknu. Poručil, tak pomáhám. Co mi zbývá? Mám se nechat seřezat jako ty? A co z toho? Princi, mohu vás políbit? Nevím, jestli... Takovou pitomost jsem už dlouho neviděl, drahá, co myslíte? Na druhou stranu, král přece konec konců nemusí být žádný spisovatel, že? Však vy také nejste. Políbte mě tedy? Díváme se, díváme. Princi, miluji vás. Já vás také. Nestyďte se, princi. Jsem jenom obyčejný komediant. Nejsem žádný hrdina jako Vladimír. Já myslím, že je prostě kouzelný. Je kouzelný. Umělec, poeta. To si zase rovnou vezměte, Jaroslavo. Co to má být? Co? Vy nevíte, co je to krasavice? No jistě. To mě mohlo napadnout. Dávno jsem od vás nic podobného neslyšel. Ale no tak, drahá, do toho se pouštět nebudeme, že? Vy jste totiž napsala krasavica, ne krasavice.
kterou samozřejmě pořád ještě jste. A kromě toho, to je krajový výraz. To je právě krajový výraz možná, pro... Možná, že je krajový, ale rozhodně to není spisovně drahá. Tatínku, maminko, musím s vámi mluvit. Co pak je dítě? Stalo se něco? No ještě ne, ale jestli něco neuděláte, tak se brzy něco stane. Já ho nechci. Koho? Vladimíra. Prince? No, prince Vladimíra. Já, proboha vás, prosím, udělejte něco, já si ho vzít nechci, já nemůžu. Jak nemůžeš? Proč bys nemohla? Takovej fešák. A hrdina. A hrdina možná, ale on si myslí, že je chytrej a není. Je to hlupák, namyšlený hlupák. A je zlej a to je nejhorší. Karolinko, zadrž. Zadrž, protože i kdyby byl takový, jak říkáš... Rozhodně není. Není. No, není, no. No, já jsem si taky ničeho nevšimla. A i kdyby, tak se na věci nic nezmění. Ty si ho musíš vzít. Ne, prosím, nenuďte mě, prosím vás. Ty si ho musíš vzít, protože jsme dali takový slib. Teda, já jsem dal slib, no. Že kdo tě zachrání z dračích spárů, dostane tě za ženu a stane se králem, no, však víš. A královský slib se nesmí porušit. Král, který nedodrží své slovo, přestane být jednou provždy králem, i kdyby seděl na trůnu třeba 50 let. Jestli začne podvádět král, proč by ostatní měli být poctiví? No. Karolinko, nejde to, nejde to. Navíc, když je to takový fešák a je bohatý, budeš se mít dobře. Kvůli tomuhle mám o 20 dřevěné jenát. Bude už na us. No právě. Dále. Co tu děláš, loutkaři? Výsosti, omlouvám se, že vás ruším. Přinesl jsem vám tohle. Asi jste ho ztratila. Doufala jsem, že už ho nikdy neuvidím. Ale přesto ti děkuji. Řekni, čím se ti mohu odměnit? Nežádám odměnu. Myslel jsem, že vám udělám radost. Jsi hodný, loutkáři, ale kdybys jenom věděl. Směl bych vám nějak pomoci, výsosti. Udělám pro vás cokoliv. Mně už nepomůže nikdo, víš. Raději už běž. Počkej. Jak se vlastně jmenuješ? Vítek. Tak naschledanou, výsosti. A hodně štěstí. S Pánem Bohem, Vítku. Dorko, Vítku! Já tu svatbu nepřežiju. To mě měl radši sežrat ten drak. To by bylo aspoň hned odbytý. Thank you.
motáte? No co to bylo? Jak motáte? Co to říkáš, motáte ty darebáku? Jeden drzá, nevychovaná, nezdvořilá. My si mudro kočí čajda. Co? A... Pojď domů. Ahoj, Jirko. Co Dóda? Je to špatný. Jestli se do týdne nezlepší, tak ho budeme muset nechat. A co ta operace? To stojí 20 tisíc, možná víc. No to opravdu nemáme. Je mi to líto. Mami, maminko, prosím tě, já ti všechno dám, prodám i kolo. Zlatíčku, jsi moc hodnej, ale to je stejně strašně málo. Mě to moc mrzí, já ty peníze nemám. Jirko, kam jdeš? Jirko, vrať se! Říkáš, že Vítek mě potřebuje, že mu je zle? A jsi si tím úplně jistá? No dobře, dobře, viď. Mně se taky zdálo, že jsem něco zaslechla. No. Jo, rychle. Musí to být rychle a nemůže to chvilku počkat. No dobře, dobře, viď. Já se jenom ptám, tak snad jsem tolik neřekla. No vím, slíbila jsem to, když jsem to slíbila, tak ještě dneska. No, dobře, ale to se na mě nezlob, ty popelnice, to musím. Nebo kdo myslí, že to za mě udělá ministr životního prostředí? No, taky myslím, že to je pěkná blbost. Tak, jdeme. Co je? Děje se něco? Promiň ty, já jsem to tak nemyslel, já jsem nechtěl, jak jsem prvé... No co je? Když Dóda, to je můj pes, víte, a on umírá, protože je nemocný. Já nevím, co mám dělat. To je fatálie. Tak víš co? Pojď dál. No pojď. No a tolik peněz my nemáme. Ani já, ani máma a táta, ten od nás odešel. Posaď se. Tolik peněz v životě nevydělám a za týden už vůbec ne. Hleda, že bych někde něco ukradl. No tak, to jsem radši ani neslyšela. No tak to už se teda nedá vůbec nic dělat. Vždycky se dá něco dělat, to si pamatuj. Možná, že bych pro tebe měla takovej nápad. Ale to záleží na tobě. To si musíš rozmyslet sám. Třeba bych tě mohla vzít někam, kde bys mohl přijít k pěkný odměně. Vem a si. Kam byste mě vzala? No právě, to není jen tak. Umíš mlčet? No jasně. Přísahej. Přísahám. Kdybys přísahu porušil, dopadlo by to strašně. Neporuším, vy nevíte, co pro mě Dóda znamená. Dobře. Kam mě teda vezmete? Uvidíš. Pojď. Vem to. Máš rád pohádky? Ani nevím. Ono je to furt stejný. Sice je tam vždycky nějaký hrdina, ale pokaždý to za něj udělá někdo jiný. Třeba dlouhý, široký a bystrozraký. Oho, to by se ti hodilo. S tím teda moc nepočítej. Takový pohádky znám takhle z doslechu. Ty se budeš muset moc snažit, chlapče. Hele, a budeme tam dlouho? Já musím za Dódou. V pohádkách běží čas jinak. Ať tam budem jakkoliv dlouho, ty budeš do večeře zpátky doma, rozumíš? Rozumím. Fajn. No pojď.
Hermíno, jdeme? Pojď. Nezdržuj. Jdem. Počkej, kde jsi? Nezdržovat. A jedem! No co koukáš? Musela jsem tě trochu převlíknout. Jsi v pohádce, ne? Tak nestrácej čas, abys si hledat nějakou službu. Víš, jak je to s tou odměnou? No jo, ale kam mám jít? No tak, tímhle směrem je Královský hrad. Být tebou zkusila bych to tam, ale poslechni, já tě tady za ručičku vodit nebudu. No jo, já už běžím. A ještě něco. Vracíme se tak... Počítám o příštím úplňku, tak se do té doby snaž. Děkuju, nashledanou. A hledat mě nemusíš, já si tě pak najdu sama. Pa, pa. A dobrý pořízení. Zůstaň. Co to děláš, ty nemehlo? Dávej přece pozor. Promiňte, já jsem nechtěl. Nepotřeboval byste pomocníka? Nepotřeboval, a takový noho už vůbec netáhně. Nepotřeboval byste pomocníka? Já ne. A těch pár panáčků stačím sám. Ale jak tak na tebe koukám, kdybys teď ze všeho nejvíc potřeboval usušit. No jo, ale kde? Na hradě, v kuchyni. A kde to je? Víš co, pojď se mnou. Děkuju, moc krát děkuju. Pepe, nenašla by se tu pro něj nějaká služba? Já nevím. A umí něco? Aby mi to vůbec k něčemu byl? Tak Pepe, já bych to s ním zkusil. Vždyť si pořád stěžuješ, že máš málo pomocníků a hrozně moc práce. To je pravda. Nevím, kam dřív skočit, obzvlášť teď se tou svatbou. Hrůza! Práce nad hlavu. No tak dobře, zkusím to s ním, když se za něj tak přimlouváš. Ale jenom do té svatby. Děkuju ti. Tak se drž. Jo, tady je to jak v muzeu. A kde je lednice? Asi nikde, co? Kde by byla ty nevzdělanče? Na Jižní Moravě, ne? A co to sem pleteš? Tak to je vám teda hodně platná. Poslouchej ty, kluku. Jak se vůbec jmenuješ? Jirka. Drž. Poslouchej, Jirko. To není jen tak.
Vaření je umění, kamaráde, skutečný umění. A tady nejseš jen tak nikde, v tohle hradní kuchyně. Tady každá brambora je jako drahokama, každá vomáčka jako... jako poéma. Rozumíš? Rozumím. No tak. Večer. Už jsem myslel, že... Co jsi myslel? Že nedržím slovo? Jenom jestli ty ho držíš. Vždyť víte, že ano, ale... Ale co? Co potřebuješ? Vypadáš živý, zdravý. Stalo se ti něco? Ne. Totiž mně se nic nestalo, ale... princezna se bude vdávat. No, to je nějaké neštěstí. No je to neštěstí. Nechce si prince Vladimíra vzít? Nemá ho ráda. Je zoufalá. Mám o ní strach, protože je tak slabá, tak sama, tak nešťastná. A když je nešťastná ona, tak ani já nemůžu být šťastný. Nikdy mi nebylo hůř, věřte mi. Prosím, pomozte jí, udělejte něco. Vrať se na hrad, Vítku. Ale... No jaké pak zase ale? Vždyť už to přece znáš. Udělám něco. Ráda něco udělám, když uvidím snahu. Ale ne dřív, dokud sama něco neudělá princezna Karolina. Když udělá, je tu ještě naděje. Jenomže co? Co má princezna udělat? To už musíš nechat na ní prostě... něco. Mare lucica, l'astro d'argento, la cida le onda, prospera il vento, venite all'agile, borghetta mia, Santa Lucia. Santa Lucia, venite agile, Margheta. Máš tam ty bažanty? Do prčic se na to vykašlu. Ty nemehlo jedno už zase? Nedáváš vůbec pozor a ještě se vztekáš. Promiňte, já to uklidím, vždyť se toho tolik nestalo. Co? Tak ono se toho tolik nestalo, jo? Královské zadělávané držky se tady válí po zemi a ono se hold nic nestalo. Touky to uklidit. No, Madonna mia! Já jsem to tušil, že budeš budíš ničem. Tušil jsem to, ale pak jeho nikdo neposlouchá. Mám za to šlo. Vyhodím tě a bude to. Když se nedokážeš vážit takového krásného místa.
přehnat. Taky hledejte. Cesty, kustíku. Vedejte princeznu. Kretíno! Kam to jdeš? Co se to tady děje? Kolikrát jsem vám říkal, že vy mě nepolezete! Nezdržuj, kuchaři, hledáme princeznu. Princeznu? Slyšte, slyšte. Na vědomost se dává, že nás postihla nová, veliká rána. Dnes v noci se ztratila její nejmilostivější výsost, princezna Karolína. Truhlice plná zlaťáků připadne tomu, kdo princeznu Karolínu nalezne, nebo kdo k jejímu nalezení dopomůže. Truhla plná zlaťáků? To bych mohla vyletět celou zoologickou. Logickou, nelogickou, co to meleš? Koukej maza do kuchyně, máš tam hromadu práce. Čup! Královské slovo na to. Vítku. Stávej. No tak vstávej přece. Ta tvoje princezna. Co je s ní? Je pryč. A kde je? Musím za ní. No jistě, jistě, jistě. A ty víš kam? To nevím. Ale stejně musím. To neví nikdo. Kromě mě. A kromě tebe. No tak honem běž, utíkej, ať máš trochu náskok. Co pak by si věděla rady? Princezna, za chvilku by umřela hlady nebo hrůzou. A nebo by ji našli. Děkuju. Děkuju mockrát. Není zač. Snad jsme ji přece jenom k tomu neměli nutit. Jaká pak nešťastná, rozmazlená je, to je to. Já vám to pořád říkala, ale vy ne. Vy pořád Karolínko sem, Karolínko tam a teď to máte. Máte? Snad máme, ne? Copak vy se o ní vůbec nebojíte, vy o ní nemáte strach, co když se jí něco stalo? Stalo, co by se... To víte, že mám strach. Vždyť jsem její matka. Neříkejte. A taky mám strach, co tomu řekne princ Vladimír. No. Takový hrdina, co si o nás pomyslí. A krasavec, učiněný krasavec s uměleckou duší. Já myslím, že by bylo krajně... Víte, co má drahá? Vy už nemyslete vůbec. Nemám pravdu? Keine Ahnung, ich verstehe nicht. Ja. Výsosti. Nelekejte se, výsosti, to jsem já, víte. Vítku, co tady děláš? Já jsem... Nebojte se, výsosti, přišel jsem vám pomoct. Toho nemusíme si pospíšit. Všichni vás hledají. Au, já nemůžu, něco jsem si udělala s nohou.
pomůžu vám. Opřete se. Řádně se opřete. Co budeme dělat, Vítku? Kam půjdeme? Oni nás najdou. Budou hledat úplně všude. Všude ne. Uvidíte, že ne. Něco mě napadlo. Jsme tady, vidíte? Tady vás zaručeně nikdo hledat nebude. Nic. Nikdy nic. Tak dělejte něco přece. A co prosím tě? Co bych měl ještě dělat? Udělej něco sám. Podvod. Všechno je to podvod. Nechci si mě vzít? Tak je to. Moc dobře jsem to poznal. Zachránil jsem ji, život jsem pro ní nasadil a ona si teď klidně uteče. Jak můžeš vidět, že utekla? Tak Vladimír, jak pak by nechtěla? To by musela být úplný blázen. Takového krasavce statečného a nadaného k tomu. Jistě, že chce. To nechce. Utekla. Samozřejmě, že utekla. Dělá si, co chce. Kažby. Jen jestli se jí něco nestalo. Do smrti bych si to vyčítal. Ale prosím tě, Vladimír má pravdu. Potřebovala by pevnou ruku, no. Děvenka. Nejvyšší čas, aby se vdala. Ani nevím, jestli mám ještě vůbec chuť si ji vzít. Takový nevděk. Takový do nebe volající nevděk. A mluvte mě. Tak už se nezlob, Vladimíre. Všechno se vysvětlí, uvidíš. Víš co? Zahraj mi tu svoji píseň. Buď tak hodný. Alespoň nám čas lépe uběhne. Ale, no tak, když jinak nedáte, stejně nemůžeme nic dělat, že? Ale vlastně máte pravdu. Umění vždycky pomáhá, zvláště v takových situacích. Tak tedy... Zachvěla se celá země, drak už dupe funí temně. Princezna se strachy chvěje, co pak se to asi děje? Statečný princ na pomoni udělal to jenom pro ni. Statečný princ na koni udělal to jen pro ni. Oh, oh. Tak. A je to. To je krása. A sem si můžete pověsit korunu. Ale já žádnou nemám. No tak čepici. No, to taky nemám. Ale to je chyba. Ta by vám totiž náramně slušela. Můžu? Mhm. Mm-hmm. Nádhera. Já to věděl. Vítku? Co pak je výsosti? Vítku, nevykej mi a neříkej mi výsosti. Ale to... Prosím, prosím. Jak vám... Jak teda... No přeci Karolíno, jak jinak? To úplně stačí. Tak dobře, já to teda zkusím. No? Karolíno... No, to je pro tebe. Lenoši,
Budiš k ničemové. Lajdáci neschopní. To u nás máme jinou armádu. Krucinál Fagot. No co koukáte? Na co čekáte? Odchod! A znova. Začněte znova! Jistosti! Promiňte, kdybyste dovolil... No? Už jsme unaveni. Nemohli bychom... Prosím? U co? Unavení? Co s tím, že? Už vím. Stráže. Stráže. Stráže! Stráže! Vy dva, chopte se ho a do hladomorny s ním. Tam si teprve odpočineš, ty padavko. A jestli se vám to nelíbí, můžete tam rovnou zůstat. Ještě někdo je tu unavený? Ne? To jsem rád. Takže odchod. Odchod. Honem! Tady nic nefunguje, jak má. A bez princezny se nevracejte! Já jsem se překřikl. Krucinál. Kdyby nebyla tak zatraceně bohatá, už bych tu dávno nebyl. Viděl od začátku. Tohle zanes tomu chudákovi dohle do morny. Ale ať ti nikdo nevidí, jasný? Statečný princ na komoni udělal to jenom pro ní. Udělal to jenom pro ní. Princezno, pro boha, já vás probodl. Ach ne, co jsem to učinil? Karolínko. Stalo se něco? Stejně nebudu nikdy šťastná. I kdyby mě ten trouba nikdy nenašel. Proč ne? Proč bys nebyla? Protože si nikdy nebudu moct vzít toho, koho mám ráda, víš? Nikdy. Slíbili mě mému zachránci, tomu, kdo zabije draka. A když král něco slíbí, tak to platí. Navždycky. Nedá se to změnit. Stalo se něco, Vítku? Nic. Vůbec nic. Musím zajít na hrad, abychom tu neumřeli hlady. Neboj se, dám pozor. Vrátím se co nejdřív. Vítku? Ano? Já se nebojím. Když jsem s tebou, tak ne. Bažant na zeleno, hrášek na modro, salátko a la bažant, šoufl. Kruciš, kde je šoufl? Co? Dej to sem. Kde je ten šoufl? Šoufl? Jaký šoufl? Kde je ten šoufl zatraceně? Kam jsem to jenom dal? Kruciš. Jo, tady. Tady je, už ho mám. Tady je ten šoufl.
šoufle. Suflé, tomu se říká čokoládové suflé, ty nemelo! Já jsem nechtěl. Nechtěl? To říkáš pořád! Dej to sem. A to ti povídám. Ještě jednou něco provedeš a lezíš! Ty to po sobě uklid, potom zameď a pusť se do nádobí. Ať to lítá! No co je? Jdeme! Darovej se! No, tak! Pojďme! Jdeme! Doha, já se na to vykašlu! Furt jenom na mě řvou, samá dřina. Bůh ví, jestli mi něco dají. Ještě pár jablíček. Karolínko, to si pochutnáš. Tyhle ty máš přece ze všech nejradši. Karolínko, řekl Karolínko, princezna. Rýma, já mám trochu rýmu, víš? Vezmi si aspoň tohle. Je tu zima, já vím. Pane, je tady krásně. Tak. Je to ten nejkrásnější pokojíček, co jsem kdy viděl. Podívej, co jsem přinesl. Už musíš mít hlad. Tak. Tadá! Hostina pro princeznu je připravena. Děkuji ti. Ty jsi na mě tak hodný, Vítku. Vždyť já si to všechno ani nezasloužím. Je to ona! Hurá! Vidíte? Dokázal jsem to. Naučil jsem psa zpívat. Bravo! Bravo! No, já nevím, Vladimíre, ale mně se zdá, že takhle byl už předtím, když se mu něco nelíbilo. Vil? On zpívá. Co, co pak to neslyšíte? Ten pes zpívá, naučil jsem ho to. Předvedu to klidně ještě jednou. Ne, prosím. To stačí. Bylo to výborné. Co ty všechno nedokážeš, Vladimíre, že? Umělec, poeta. Mám je, našel jsem je. Vím, kde je. Kdo? Koho jsi našel? Princeznu? Jo, princeznu, vždy vám to říkám. Ty víš, kde je princezna Karolina? Tak honem, pověš nám to. A dostanu odměnu? Co to dovolí? Samozřejmě, že dostaneš odměnu. Máš na to královské slovo. Tak co je s ní? Je živa, zdráva? Ona je v jeskyni, tam dole ve skalách. Nic jí není. Má se dobře, protože... Tak ona se má dobře. Tak, poni to kvě. No. Ona je tam s Vítkem, s tím loutkářem. Bože. S loutkářem? S Vítkem? Ten ničem, to ale mi zaplatí. Ale on je docela, on je hodný, on se tam o ní stará, aby... Konečně bude svatba. Jaroslavo. Svatba? Jistě, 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 to bude, ale ještě předtím bude poprava. A to ne ledajaká, to mi musíte slyšet. No jistě, nic jiného si ten ničema nezaslouží. Rozcvrtit ho je málo. Koně, zapřahejte koně. Kráže sem. Připravte kočár. Rychle, připravte kočár. Poprava, to jsem nechtěl, to ne. Ty jsi tomu zase dal. Já nevěděl, že princ je takovej. Nevěděl. Hone, musíš je varovat. Utíkej! Výsosti! Teď budeme jít. Co jsou to? Co jsou to? Česné koláčky, nebo tady? Já mám balíčky vám udělám. Ruky, vemte si ruky na cestu. Král, král, smyslte!
budu požadovat veřejnou popravu. Veřejnou popravu. Sloutkářem. Sloutka. Uhni a nezdrž. Jeďte! Odjezd! Bude to! Zmyslte, co se tady hodláte, zmyslte! Co tady děláš? Co se děje? Utíkejte! Král, princ, jedou sem! Všichni sem jedou! Chtějí tě popravit! Vítku, jdi sám, zachraň se! Poběž honem! Pojď! Karolínko! Tatínku! Ty lombe! Ty darebáku! Jak jsi to mohl dovolit? Ty! Stráže, chopte se ho! Na co ještě čekáte? Ne, ne, prosím, ne! Kapesníček, ten od tatínka. Stráže, stůjte! Vítku, jak jsi k němu přišel? Kde jsi ho vzal? No tak mluv, proč mlčíš? To ty jsi zabil draka, ty jsi mě zachránil. Je to pravda? Tak je to pravda? Není. To se ví, že není. Draka jsem zabil já. Lhář je to. Není. To ty jsi lhář. Já to věděla. Teda nevěděla, nic jsem neviděla, ale pořád jsem cítila, něco mi říkalo, že... Srdce, srdce princezno a zdravý rozum, to jsou ty nejbystřejší oči. Princezna má pravdu, králi. Draka přemohl Vítek. No, tak trochu jsem mu pomohla. Ty? To jsem rád. Už jsem nečekal, že tě ještě uvidím. Potěšení je na mé straně. Jenom mě mrzí, že jsem tenkrát nepřišla o něco dřív, jak bylo třeba. Počkejte! Zadržte! Počkejte! Zadržte! On za nic nemůže, nechte ho! Ty kuchaři, koho máme nechat? No Vítka přece. To já. To všechno já. Ty jsi zabil draka? Já už ničemu nerozumím. Draka, bože chraň, to ne, ale... Já jsem mu pořád říkal, podívej se na princeznu, jaká je nešťastná. Musíš něco udělat, musíš jí pomoct, nikdo jiný jí nepomůže. To já jsem ho přemlouval, já jsem ho navedl. Věřte mi. Musíte mě zatknout. Pepe, ne, že bys byl špatný kuchař, ale kamarád si ještě lepší. Děkuju. Pepe, zatýkat se nebude, bude se vařit. No, kdo jiný by nám připravil svatební hostinu? Co? Vy si ho budete brát? Vítka? No. Budu. A jak ráda, jestli mě bude chtít. To on mě zachránil. Cože, Vítek? No, já jsem to říkal od začátku, ale pak na mě tady hold nikdo nedá, že jo? Neříkal. Ty palacku, palacku! A víš, že nejsi tak špatný? V kuchyni teď bude spousta práce, počítám s tebou. Co říkáš? Děkuju, ale už ne. Nedělej draho ty, já nějakou tu myčku seženu, když myslíš. Říkáš, že bychom potřebovali na nádobí myčku. Já ženský v kuchyni nevidím rád, ale pro jednou to můžeme zkusit. Já bych rád, ale nemůžu, fakt. Co budeme dělat s ním? Je zlej, nemá rád zvířata a lidi už vůbec ne. Ty prcku jeden! Nerudova Dražického, ať je loutka taky z něho.
škoda. Takovej fešák. A přitom podvodník. Kdo by tebe řekl? Co je? Všecko dobře dopadlo, ne? Všecko je, jak má být. Ty nemáš radost. Dolda se už na tebe těší. No právě, a já mu nepomůžu. Nic nemám, tu odměnu jsem si nevzal a ani jsem si ji nezasloužil. Já vím, ale Dody je mi líto, vždyť víte. No dovol, co si o mě myslíš? Nebo jsi zapomněl? Hele, udělej něco. Aspoň jeden krok a pak zas něco udělám já. Ale já nic neudělal, teda nic dobrýho, jenom jsem všechno kazil. No a pak jsi to zas napravil. To není málo. Vážně ne. To je pro tebe, podívej. 7 kapek, 3x denně, 3x za sebou. Nespleteš to? Nespletu! Hurá! Počkej, Janku! No pozor, neblázni! Děkuju vám moc krát. No není zač. Svoji odměnu si zasloužil. Vážně. Můžu se vás na něco zeptat? No prosím, jen se ptejte, pane. Proč jste vlastně tady? Jako, proč tady žijete na té malé straně? Proč nejste radši v pohádce? Proč? Proč? Vždyť jste to viděl, jak to tam chodí, taková divočina. A tak je to tam furt. Jde pak, chlapče. Tady mám holt svůj klid. To víš, už mě není 500. Musím se šetřit. Dobrý den. Dobrý. Doda, dobrý? Jo, dobrý. Dobrý. Paní Kocourková, já jsem se chtěl zeptat. Tady pro ty všecky. Já jsem Margareta Kocourková, rozumíš? Ale mezi náma my víme svý, ne? Pro tebe, Micimutr. Tak jo, paní Micimutr. Klidu. Já jsem se chtěl zeptat, jak to dopadlo s princeznou a Vítkem. Jo. A co myslíš, háde? Hej! Děkujem, to je dobrý. Tak se podívej. Ty brdě.